Na úvod si můžete shrnout tedy to dnešní jednání a já se pak zeptám konkrétně. Dnešní jednání rady mělo tři témata. Prvním tématem bylo východní partnerství, potom situace v Libii, která má samozřejmě vazbu na řešení migrační krize, a tím posledním tématem byla situace na Korejském poloostrově. Tak já bych se zeptal toho druhého, nebo zůstal bych u toho druhého tématu Libie. Řešili jste také moment problémy s migrací, vztahy s Itálií a českou pomoc do Libie, respektive tu nabízenou pomoc Libii? My jsme hlavně řešili situaci v Libii, protože ta samozřejmě je daleko od stabilní. Libii chybí volební zákony, jsou velké obavy, zda tedy vůbec bude možné do konce roku stihnout volby, a samozřejmě ta stabilita souvisí s možností řešení migrační krize tím, že bychom tedy vytvořili to, o čem se hovořilo na Evropské radě, to znamená ty vyloďovací místa nebo nějaká centra, kde bychom řešili ten problém mimo Evropskou unii. Česká republika již přispěla docela podstatnou částkou do Fondu pro Afriku. Společně s dalšími zeměmi Vyšegrádu jsme také přispěli do toho projektu pro Libii a jsme připraveni také pomáhat i v budoucnu. A řešil jste konkrétně vztahy s Itálií, respektive tu italskou žádost a českou odpověď? To tam nepadlo, takže my to asi vyřešíme standardní formou, to znamená odpovíme, nebo pan premiér odpoví na dopis italského premiéra. Ani třeba neformálně jste neměl možnost mluvit s italským protějškem? Tak italský ministr tady nebyl, zastoupila ho náměstkyně a ten prostor pro bilaterální jednání nebyl. Já se zeptal na asi téma dne, což je schůzka Putin-Trump. Je něco, co od toho vy očekáváte, a jak tahle ta věc může změnit vztahy mezi Amerikou a Evropou? Já nemám nějaká přehnaná očekávání. Myslím si, že je dobře, že spolu americký a ruský prezident mluví, a je dobře, když se jedná, protože když se nejedná, tak je většinou problém. Takže asi ta nejlepší zpráva je, že to jednání vůbec proběhne. Vy víte, že spolu hovoříme ve chvíli, kdy začalo, takže ještě žádné výsledky nejsou, ale rozhodně je dobře, že se potkají. Pro Evropu nevidím nějaké bezprostřední dopady. Musím říct si otevřeně, že mě trošku zarazilo to, dle mého názoru, nešťastné vyjádření amerického prezidenta o tom, že Evropská unie je nepřítel. On teda použil výraz foe, což já chápu tedy, že se vyjadřoval k té obchodní rovině nebo k tomu obchodnímu sporu, ale já si myslím, že všem nám záleží na tom, aby ta linka přes Atlantik byla silná. A takováto vyjádření samozřejmě asi nejsou úplně potvrzením těchto snah, takže doufám, že to bylo směřováno pouze do té obchodní oblasti nebo do té oblasti, kde teď vedeme nějaké spory.